Takže ahoj, vítam vás z môjho ďalšieho videjka. V tomto videjku tam má všechno takhle to. A v tomto videjku som vám chtěla ešte něco ukázat. Ne, nechtěla. Chtěla som vám povedať ceste, čo mám rada, čo nemám, či si vyberám, či nevyberám a tak ďalej. Takže mám tu první odpoveď. Si ho musím dopísať, lebo som ju nedopísala. Dobre. První odpoveď. Takže bude tak. První odpoveď. Jakou máš rada spievačku? Vyber si to. Takže mám rada Kristínu, Dominiku Mirkovú. A neviem, tak mám ešte jednu vybrať. Tak je to Katy Perry. Druhá otázka. Vyber si co? Jo, aha. Vyber si jedného pečopáka, s ním zatancuj. Na Bailando. Tak, fajn. Jeho idem teraz zapnúť Bailando a môžu si vybrať Bailando, Bailando. Takže si ho zapnúť. Zapínam. Môžem si zapnúť hudbu. Dobre, môže začať. Tak fajn, že som skončila, pretože na celú pesničku vám to pripadalo moc smiešne. Tak by som vrtila otázky. Nemám šteniatka, ale som s tým tak robila. Tanči, tuc, tanči, tuc. Vrti otázkam, vrti. Moje kamošky sa z toho rehotali, lebo taký vážny pohľad. Jo, takže proste tak. A myslím, že už môžeme aj začať ďalšiu odpoveď. Tak si odpočínem a budem čítať. Takže vstaň a zvedni svoj iný zad. Co? Vstať, teleklať. Prepad. No nič, neviem. Na prvú otázku. Koľko máš stickies? Pravdepodobne mám jo 3, neukážu. A budem mať viac, lebo kamoška už nezbierá mi ich taký. Takže mám tu takového kraba, ktorý svieti v tme. Na lampu a mám teda ukážu do kamery. Ešte ne. Musím nabiť na lampe. Už presne svieti. No, si tam nechám. Tak tomto. Potom vám ukážem, jak svieti. Mám takovou stmčičku. A potom takovou len z toho rúžového pánka.
že pak jo, krávy. Už je dosážu. Svíti. Jo, já pak svítím. Jo, ještě vás tady tak spolu. Jo, takže prostě takhle to já svítím. Odpad. No, tak. Jdeme na otázku. Už nějakou už nepočítám. Máš šperkovici můj malý pony? Kolik? No vlastně mám jenom jednu. To je tady ta, jsem si nalepil takový krásek. To vytěhnul, tam se mi otrvalo. No a tam prostě mám takové nějaké ty náramky na hrdelník, mám nebudu ukazovat. A tady mám náušnice, také černé věci, náušnice na hrdelníky, černé věci, prstiny. Já, takže prstiny. Jo, a takhle si malý zrcadlko. To je ho neznášám. A je to z Německa, nebo dosahu dětí do 3 roků, nevím proč. Takže, jo, můžeme se tam na prostě tu potom a to bude fakt dobré. Takže, jsem tu už čítala, jo, pověc jednému, tak fajn, já vám povím. Nečumte, no, nečumte! Trošku to byla blbá, no co už. Jdeme na potom, na druhou. Jo, už nebudu číst na vás. To je sranda. Aha. Tak fajn. No. Přijďte. Čaves, kváš. To jsem měl ukázat Čaves, ako sa mať a ukázať riť. Jo. Moc vtipný. Ha. Jdeme na třetí otázku. Já už se nepočítám, jo, takže... Potom jdeme. Jaký máš najsměšný super a zlatý? Tak mám asi tohle to. Zlaté, taky to mám. A ne, najsměšnější takéto. Tak se směju, jak to kouzím na báhnu. Dobre, jdeme na ďalšiu otázku. Máš nejaké podložky? No, mám, a to sú 3 malé podložky, jednu veľkú som ešte nevyťahla. To otvorím. Je to... Je to nejaká podkova, srdíčko, štvorlistek a mrkvička. Hlava koně, motýlík, jablko, kůň s nějakým kvítkom nebo kvěstом. Jsou moje odložky, ještě jedno. Jo, mám okolo všetky moje knihy, které jsou moje oblíbené. Tak já mám ich tady. Je to Čarovná duha, Rosalinda červená víla. Jo, to je prostě víla. A mám... Toto je jednotka, to je Rosalinda 2, 3, já mám po 3. Či... Jo, tak. Či tu druhou nevím. Potom tohle to je nechajte medveďa žiť, alebo nezabijajte medveďa, je to fakt pekná knižka. A tohle som ešte nečítala, to sa mi moc líbí. A spata. Takže toto by bylo všechno a ještě jednou. Otázka, vrti.